Vynikající. Jo, skvělý šéfe. A to je jen ochutnávka. Mám celou zásilku kamerunských kousků, kterou ale celníci zabavili. A vy, hoši, mi ji vyzvednete. To máme jako krást doutníky? Něco se ti nelíbí? Za kvalitní kuřivo nám zákazníci v nočních klubech královsky zaplatí. Ale i tak mi to přijde, nevím, druhořady. Věděl jsem, že tobě to myslí. Nic ti neuteče. Druhořadost je přesně ono. Tak to má aspoň vypadat. Toutníky jsou jen zástěrka pro dodávku. Pašované diamanty jsou schované v bednách a federálové je neobjevili. To krademe diamanty od federálů? Žádný strach. Podrobnosti už jsem probral tady se samem. Zasvětí vás. Já teď musím za starostou do jeho oblíbeného pánského klubu. Domluvte se, jak to uděláte, ale ty doutníky chci mít tady, než někdo objeví, co v nich skutečně je. Je to jasné? Jasný, šéfe. Výborně. A nevypijte mi všechno dobré pití. Ty jsi o tom věděl? Včera jsme to se šéfem řešili. A máme plán. Neříkám, že dokonalej, ale smrt nám snad nehrozí. Doufám. Máme uvnitř nějakou krysu? Ne. Jsme na to sami. A bude to drsný. Ty doutníky jsou v bednách, v přístavu. Do hajzlu. Tam se to bude hemžit hlídačema. Jo. Násilí nám nepomůže. Musíme na to chytře. Takže ukradneme nákladák celníků a vklouzneme tam. Kriste, pane. A toho chudáka řidiče zabijem? Ne. Jen ho vystrašíme. Potřebujeme jen jeho papíry. Přesně tak. Aspoň nemusíme ještě uklízet mrtvolu. Pojďte. Snad u doků narazíme na nějaký nákladák celníků. Dobrý, Tome. Jo. Jen se tomu snažím přijít na klub. Nemáš proč. Šéf po nás chce práci a my ji odvedeme. Prostě mi to přijde zbytečně riskantní. I kdyby kvůli diamantům. Jestli nás chytnou, bude to na kolik let? Tak se prostě nesmíme nechat chytit. Ne? Jo. Dnešní akci jsem zašel kousek od přístavu. Jestli chcete něco speciálního, zajděte za vinným. Já chci akorát panáka. Pro Kristovy rány, Pauli, aspoň jednou to zkus bez chlastu, prosím. To mi taky říkali někteří fanoušci, Peťane, aspoň jedno video bez chlastu. Neexistuje. Vítejte u předposlední partitury ze hry Mafia Remaster Remake, neboli definitivní edition. Věčko Cigánek, samozřejmě sponzor pořadu, na zdraví a jdeme pro ty doutníky. Nebo diamanty. Uvidíme. Nechceš se sklidnit? Jsem nervózní, jak si hraje s tím kvérem. Promiň. Honí se mi hlavou spousta věcí. Vážně? Já měl za to, že tam tolik prostoru není. Jen se smějte, hovada. Vy dva, Idon, si myslíte, že nemám žádný plány. Pletete se. Mám a velký. Jo? Tak jsem s tím, na čem děláš. Napadlo mě udělat spořitelnu v centru. Chceš udělat banku? Jasně. Mám to všechno vymyšlený už pár měsíců. Potřebujem pár chlapů, co by mi hlídali záda. Bankovní loupež je mimo naši ligu. Vždyť teď okrádáme federály, ne? Je v tom rozdíl? Rozdíl je Salieri, ty zatracenej pitomče.
Ty doutníky nás poslal ukrást Don, ale vyloupení banky rozhodně neschválí. Tak mu to neřeknem. Ty chceš Dona obejít, snad ne? Ne. Ne tak docela. Až to zmákneme, tak mu dáme podíl. Jasně, bude nasranej. Ale když dostane svoje, vychladne. Já ti nevím, Pauli. Ale já kurva vím. Dělej si, co chceš. Já o tom neceknu. Aspoň to ti dlužím. Jestli Salieri zjistí, že si ho obešel, zakopou tě vedle Morela. A za to žádnej lup nestojí. Má pravdu, Pauli. Běž s tím za Donem, nebo to nech bejt. Já si jenom tak sním. Probuď se. Jsme tady. Tome, budeš řídit. Najdi nákladňák celníku a vyzvedni nás. S Paulím zatím splašíme zbytek. OK. Srovnal jsi to v hlavě? Já jsem úplně v pohodě. Toho se právě bojím. Tak už do mě nerej. Promiň, pájo! Zapomněl jsi stříkačku. Zakačku. Prohledej dělnickou čtvrť, neboli Works Quarter. Jo. Co bychom měli ale hledat? Nějaké to auto. A to vidím na mapě hnedka tady. No dobře. Border Protection. Jo, to vypadá fresh. To si myslím, že bude stačit. Dojď s nákladákem za Samem a Paulím. Jsme sehnali docela rychle, tady tento trakař. A jsou zvědaví, co našli a obstarali naši dva kumpáni. Každopádně Pauli už je docela nevrlý. Sere ho tento život a chtěl by si trochu přilepšit vykrádáním banky nebo spořitelny, teďka nevím přesně. Banka spořitelná, to asi vychází na stejno. Zaparkuj tamhle, Tome. Dobře. Kde mám uniformu? Víc jich nemáme. A v kabině je stejně místo jenom pro dva. Můžeš jet vzadu. Hlavně nevystrkuj hlavu, jinak je celá akce v řík. O to se neboj. Vím, kdy jsou vystrkovat. To určitě říkáš každý holce. No tak. Hej ty vole, počkej! Jdeme! No jo, Kriste pane. Šulina vystrčím tady z té korby. Korbáček z korby vystrčím. A to vzadu pohodlí, Tome? Co tak asi sakra myslíš? Jasný. Jak je plán, až se tam dostanem? No nevím, prostě najde bedny z Kamerunu nebo z nějaký jiný řitě. Prostě. Ty doutníky. Prostě. A víte, jak je to tam velký? Klídek, teď v noci tam bude pusto. Budem to mít celý pro sebe. To zas dopadne, hoši, to zas dopadne. Prostě to najdeme, prostě to prohledáme, prostě to nějak vyjde. Samozřejmě, Paulio plány nikdy nemůžou selhat. A jo, sakra. Píte, máš ty papíry? Palubce. Co to bylo? Co bylo? Tady to je. Tak fajn, jeďte. Ale dneska je rušno, tak jestli vůbec najdete flek. Líbí se mi. Je tu lidi jak srače. To zvládnem. Že tahle mise je teďka v noci. Já nejsem žádný improvizátor, Samé. To přece víš. Je to takové víc plíživější, utajenější, temnější. Zdravím, šerife. Jak to dneska jde? 10 souráte. Tohle zboží musí být do rána nachystaný.
Jo, omlouvám se, nemohli jsme najít papíry, ale už je máme. Tak nám ukaž, co máme dělat. Jsme noví. Noví jsme tu všichni. My ostatní ale víme, v kolik se chodí do práce. Pojďte za mnou. A co já tady? Tak fajn, Tome, je to na tobě. Vlez do skladiště a zjisti, ve který bedně jsou ty diamanty. OK. A všechno tady mají záznamy. Tak se jim v nich prohrabi. Hledáš kamerunský doutníky, co dorazili na lodi jménem Bohemia a připlula v úterý 23. Jasný? Jo. Nenech se zahlídnout, ani chytit a přijď, až budeš hotovej. Loď jménem Bohemia. Bohemia, to znamená něco s Českem, ne? Mám takový dojem. Že byly Bohemia Brambůrky. Myslím, že něco s Českem to má společného. Tak jo. Střelba povede ke spuštění poplachu, takže celou tuto skurvenou misi se tady budu muset plazit, jak vyjebaný plaz, jo? To mi chcete říct. No, tak dobře. Nějak to zvládneme. Akorát nevím, proč tady hraje ta vyhecovaná hudba, když prostě se máš plížit, kámo. Kudy má to přelezem? Tady, že bych se skočil. Hop. Nutno dodat, že už mám docela luxusně naváto. Mám v sobě 1,5 flašky cigoša. A obávám se, že to nebude úplně tak easy v tomhle podání. Ne, nesmím střílet vlastně. Tak jdeme zadem. Tohle už je dobrá hudba. Ne, ale zas tohle, jo? Ty vyhecované trumpety nebo co tak. Proč? Proč, kámo? Jenom nějaké pijánko pěkně. Napnutý jak struna. A ne vyjebané. A do píče. Je. Pane, nechoďte sem. No nebudu ho vraždit ani za... Koho? Ani jeden z nás se nepohnul, ale našel jsem ho. Se ho hledá. Jenom hledám, to tam někam pokládá. No už je nadřený jak kůň, kámo, měl by si dát pauzu, by si dát cigaretku, kafíčku a vyser se tady na to. Co čumíš, ty vole? Jsou hodně ostražití. Si vědí, o co se tady jedná. Píča, tak ale, kámo! Prosím tě, běž pro tu další bednu. Děkuju. Říkal jsem mu, že se nic nestane, on mě ale nikdy... Naběhněte na něj! Dobře. Běž. Checkpoint. Prosím, že mám checkpoint. Houvi, vítal jsem ze skladu krabici s doutníky. Mám takový pocit, že to, co hledáme, bude schované v bedně s kamerunským zbožím zabaveným na Bohemii. A hele, tohle bodne. Mezi žebra. Mě zatím bodá tahle mise mezi žebra. Tady je lidi jak sraček. No tak chlapi, pohněte s tím trochu. Jakmile skončíme s těma malýma bednama, vrhneme se na ty velký vedle. Prachy platí generálové dobrý, ale jinak se to... Já už prolezl snad z toho bedna. No zdá se, že více lidí tady má zálusk na ty... bedničky, které hledáme taky. Tady páčidlo. Nějaký papír, ale ten nemůžeme sebrat. Takže bych to viděl, že se protáhneme tady. Tady třeba nechápu tuhle hudbu. Ten soundtrack je dobrý, když je přestřelka, ale proč to hraje teďka tady, když po mně nikdo nejde?
Další collectible. A jinak nic. To bylo všechno. Asi jo. Tady nějaký posraný hlídač. Čapneme ho zezadu za Gágor. Doufám, že se nespustí poplach do prdele, protože to už bych fakt nezvládl asi. Tohle mi je k ničemu. Super. Dozvěděli jsme se, že v konfiskačním celním skladu v Los Heaven se nachází neznámý kontraband vysoké hodnoty. Je nezbytné, abyste okamžitě prohledali veškeré zkonfiskované zboží. Času je málo. Tak nevím, borci. Bedny jsou ve skladu. Pičo, a ten sklad je veliký jak celé, vole, pražské náměstí, ty kokote. Tak jako nevím, kde tady mám hledat. Ježišmarja, tam je moc světla. Tady je moc světlany. On je viděl? Nevím, nepoznáš prostě, podle té skurvené muziky, která furt hraje vyjecovaně, tak jako nevíš, vidí mě, nevidí mě, jde sem ten šerif, nejde sem ten šerif, vypadá to, že jo. Našel jsem ho! Našel jsem ho. Možná bych měl mrknout. Nikam nemrkej, prosím tě, střel tady toho kokota. A je klid. Mě prostě baví ten popis mise. Bedny jsou ve skladu. To je, jak kdyby jsem ti řekl, hovno je v záchodě. A nevíš v jakém. Nevíš nic? V kterém záchodě? Záchodu je milion na světě. Každopádně tady to máme vyčištěné, takže se podíváme ještě tady. Sakra, je to tu obrovský. Je. Fajn, chlapi. Proberte všechny bedny, pak je začneme otevírat. Vždyť jich jsou stovky, tak to máš štěstí. Můžeš je prohledávat celou noc. Super. Tady máme oznámení o zabavení doutníků, datum příjezdu 23. září, oblast skladiště D2. A hele, tohle bodne. Jo, bedny jsou v sektoru D2. Ještě vidět, kde je D2. Tady je A, B, C, takže D2 bude tam někde vzadu v prdeli. Pěkně, děkuju. To nemám šanci udělat, kámo, já jsem úplně na hovna. A těch hlídačů je tady milion. No, tě pěkně uškrtím, já jsem takový škrtič. Škrkátko. Kurva! Toto mě tak sere. On se prostě dívá jedním směrem a v momentě, kdy ho chci oběhnout, tak se začne otáčet a vyplaší se, kretén. Kde je to D2? C2, D2. Tady. Už to vidím. Už to vidím, to je naše cílová čárka, dámy a pánové. Nech je tady víc. Tady nic. Jo, dobrý. Jsme sice v tom správném skladu, ale teďka budu muset prohledávat každou skurvenou bednu, co jde otevřít. Těšínek? Ale ne, tohle snad ne. No, to je ono. A co teď? Už je to za náma, konečně. Tak tady je. Ahoj, kluci. Jsou to ty, pro který jsme přijeli? Jsme mistři, Joši. Bezva. Tak je naložíme a padáme odsud. To byla poslední. Mizíme. Já už zadu nejedu. Stejně to s volantem umíš líp. Hlavně nás nezavez do zálivu.
do hajzlu. Slyšíte to? Tak fajn, Tome, šlápni na to. Jedem, jedem! Stejně se ten skurvený sakra, alarm Tome, spustil. Skrz bránu. No dobrý. Tak to jsou zvědaví, jak s takovým hrkačem někomu ujedeme. Další stanoviště. Vezmi to oklikou, Tome. Potřebujeme pomoc. Samý práskač tady v tento městě pochcanem. Samé práskací kuličky tady. No, už vyjíždíme konečně mimo tu zónu na mapě. Tak si myslím, že by konečně mohl být klidné. Samozřejmě policajt z protisměru už nás zase spatřil. Jak se patří, tak nás spatřil. Ale abych to shrnul, tak tahle mise, moc pěkná atmosféra. Líbí se mi, že se to odehrává v noci, protože kdy jindy někomu něco ukrást, když ne v noci, že jo. Ale ten stealth, ti čuráci, co mě viděli za každým rohem, ta honička s fízlama, ne. Tuhle misi, na tu se nebudu těšit, až tohle budu hrát zase znovu. No, no. Hej, Pauli! Jsi v pořádku? Jo! Jo, ale pár těch bedených rozstřílených na hadry. Je to hodně špatný? Tahle je nejhorší. To nevypadá moc dobře. Don bude nasraný, jestli to odsrali ty doutníky. Co to kurva je? Páne bože, to je Fed. Jseš si jistý? Jo, jsem. Kde jsou diamanty? Žádný nejsou. Tohle je skutečný zboží. Ne, to ne. Don říkal, že jedeme pro diamanty. Klidně ty bedny odevří všechny, ale nenajdeš je. Takže my tu kurva nasazujeme krky kvůli těmhle sračkám. Vypadá to tak. Koukej vychladnout, Pauli. Jde sem Don. Donovi o tom nebudeme nic říkat. Kdyby chtěl, aby jsme to věděli, řekl by nám to. Měl kápnout božskou. Jasně, ale prozatím si to necháme pro sebe. Platí? Jo, tak. Pauli? Jo. Budu držet zobák. Nějaké problémy, hoši? Jedna bedna je potlučená, ale jinak nic. Opravdu? Nevypadá to tak zle. Možná jsme přišli o pár doutníků, ale jinak by to zboží mělo být v cajku, šéfe. A nejsou diamanty nejtvrdší věc na světě. Když nepočítáme moje péro. Bravo, hoši, bravo. Můžete se těšit na zasloužený bonus. Máme ty bedny složit do skladiště? Ne, můžete jít. O zbytek se postarají tihle pitomci. Jste si jistý? Co jsem říkal? Dobře, šéfe. Padáme. Same, odvez mě zpátky do baru. Jasně, šéfe. Chcete vzít? Ne, skočíme na vlak. Fajn. Mějte se. Už to mám plnou prdel, Tome. Kdyby nás tím háčkem chytli, tak oba schněm v lochu. Jo, ale co s tím naděláš? To už jsem ti říkal. Ta banka? Jo. Je mi jedno, co říká Sam. Já do toho teda jdu. Kolik myslíš, že tam bude? Jdeš do toho? Zatím se jen ptám. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. Co je to za banku? Grand Imperial. Na hranici North Parku a centra. Jo, tam jsem byl. Kdysi dávno. Ochranka se do ničeho nepustí. Snadno se dostaneme pryč. Za přepážkou nikdo nebude klást odpor. Sám to ale nedám. No jo. Já s Donem ve Fetu fakt nepojedu. Obzvlášť, když nás chce obejít. A vlastně nevím. Nechci zažít, co tenkrát na té ulici. Na jaký ulici? Chudák holka. Hořila mi před očima, protože se jenom blbě připletla do cesty. Byla prostě v blbou chvíli na blbém místě. Skurvená smůla. Jenže tahle smůla se na nás lepí. Říkám ti, Tome, tohle je dokonalý. Neříkal bych ti o tom, kdybych nevěřil, že tohle je naše výhra. To se uvidí.
Nic ti neslibuju, dokud neuvidím co a jak. Kdyby nás zabásli, Sára se mnou končí. Takže, na rozdíl od originálu, nám Salieri řekl o diamantech, ale doopravdy tam byl Fett. Musí se starat o rodinu. To chápu, ale pomysli, co by jim to přineslo. Bacha, kámo. Vstupuješ na neprobádaný území. Já nevím, jaký to je vracet se domů za ženou a dětskem. Ale právě proto to dělám. Kdo si mě tak může vzít? Skoro ve 40 se sbírkou hoven v trestním rejstříku. Ale když tohle vyjde, třeba to bude stačit, abych se usadil. Kdo ví? Ty nejsi na rodinný život, Pauli. Do půl roku by si prohnal z nudy kulku hlavou. Pane bože, jak já bych to nejradši zabalil. Půl roku jenom sedíme, mastíme karty a děláme kraviny a já pěkně zlenivím. Pak se všechno podělá a musím to rozhýbat, jinak jsem mrtvý. Snažím se udržet při vědomí, když nám Don Postý vypravuje o starých dobrých časech. A druhý den mi kolem hlavy lítají kulky a to je velký mazec. A já se snažím nenasrat si do kalhot. Už mě to kurva nebaví, Tome. Zkusíme něco velkýho. Vím, že je to iluze. I to poslední hovno mezi gangstry sní o poslední velký akci. Ale kdyby to vyšlo, mohl bych si třeba otevřít malou pizzerii nebo tak něco, chápeš? Jasně. Ale jestli do toho půjdem, nejdřív počkáme, než se všechno sklidní. Takže už se záčkoval. Možná. Vidíme, že Pauli je docela chudák a chce si trochu přilepšit, protože Salieri je zmrt a navlékl na nás takovouhle pastičku, aby jsme riskovali vězení nebo život jenom kvůli drogám, o kterých nám říkal, že jsou pro mafiány tabu, nebo aspoň pro Salieriho rodinu. Jak to dopadne, uvidíme v posledním partu, který vyjde, doufám, co nejdřív. Do té doby se mějte, lajkujte a uvidíme se. Čau.